Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní na simulační plochu umístíme jednotlivé prvky obvodu dle zadání. V záložce základní máme rezistory pod symbolem rezistor, zdroje pod symbolem baterie a zdroje napětí. A dále dle zadání máme změřit všechny napětí a proudy, takže použijeme voltmetr a ampermetr. Ten lze najít i v měřících přístrojích, nebo lze použít symbol multimetru, který více odpovídá reálnému zobrazení. Pro naše potřeby však postačí použít základní symboly voltmetru a ampermetru. Umístění součástky se provede výběrem, kliknutím levým tlačítkem a následně jejím umístěním do simulační plochy. Chceme-li součástku otočit, klikneme před umístěním pravým tlačítkem myši a vybereme odpovídající otočení. Následně součástku umístíme. Myslíme přitom na to, že budeme používat voltmetr a ampermetr, takže součástky dáme dostatečně daleko od sebe. Stejným způsobem umístíme i ostatní součástky. Nyní umístíme ampermetry, ty se zapojují sériově a následně voltmetry, ty se zapojují paralelně. Umístíme součástku tak, respektive měřící přístroj, abychom měli dostatečný prostor pro zobrazení hodnoty. Lze tento prostor vytvořit tím, že popisek umístíme dál. Nyní jednotlivé součástky propojíme, a to tak, že najedeme na vývod součástky až do té doby, kdy se nám kurzor změní v takovou tu odvíječku. Klikneme levým tlačítkem myši a pohybem vytahujeme vodivé spojení. Pakliže přetáhneme, tak se vracíme ve stejné stopě a jak je vidět, nevhodné vodivé spojení mizí. Pokud chceme propojit dvě součástky, tak najedeme na vývod další součástky a v okamžiku, kdy se nám opět kurzor změní na ukazatel myši, tak klikneme levým tlačítkem myši.
Pokud chceme připojit vodivě vodivé spojení ke stávajícímu vodivému spojení, najedeme na odpovídající místo a klikneme levým tlačítkem myši. Tím se nám vytvoří uzel spojení. Stejným způsobem propojíme ostatní prvky obvodu. Pakliže vytvoříme nevhodné spojení, lze jednoduše kliknout na toto spojení levým tlačítkem myši a pravým tlačítkem myši pak vybereme smazat. Lze použít i klávesu delete. Přidáme ještě jeden multimetr. Nyní upravíme hodnoty jednotlivých prvků dle zadání, a to tak, že na hodnotu klikneme dvakrát levým tlačítkem myši, double click, a u zdrojů upravujeme hodnotu napětí a u rezistorů rezistance. Lze změnit vhodně i popisku. Hodnoty lze zadávat z klávesnice. A popisky upravovat taktéž z klávesnice. Pokud máme vše připraveno, obvod uzemníme symbolem zem, který připojíme buď k záporné svorce zdroje, anebo k uzlu, který je s touto svorkou propojen. Nyní přejdeme k simulaci, tu spustíme tímto tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy lze dodatečně zvolit odpovídající proud. V našem případě proud stejnosměrný. Spustíme simulaci. Hodnoty neodpovídají nám změřeným a je to dáno tím, že máme opačně zapojený zdroj, takže přerušíme simulaci a zdroj otočíme. Je potřeba odstranit vodivá spojení a zdroj dodatečně otočit. Opět vytvoříme spojení. A pokud je vše správně, tak zapneme opět simulaci. Nyní hodnoty odpovídají hodnotám vypočteným s tím rozdílem, že zde máme záporná znaménka, ale to jen symbolizuje, že proud teče opačně, než jsme předpokládali,
Což se dá udělat tak, že můžeme jednotlivé měřící přístroje otočit. Ale z hlediska výsledku to není třeba. To je vše.